Po slabším začátku se náš loňský hokejový mistr mužstva ZKL Brno přece jenom dostal do dobré formy. Přesto však to stále ještě nejsou ty výkony, na které jsme u nich bývali zvyklí. Utkání s Duklou Jihlava si sice v prvních dvou třetinách vynutili značnou převahu, ale se soustředěnou a tvrdou obranou jihlavských si dlouho nevěděli rady. Před poslední třetinou si však přece jenom zajistili slušný náskok, vedli 4-2. Z úrovní utkání byli oba trenéři zatím spokojení, jak jihlavský major Pitner, tak i nový trenér Brna Štok. Ale v poslední třetině došlo k nečekanému zvratu. Po vyloučení brněnského Mašláně na 5 minut se totiž karta obrátila. Vojáci přešli do ofenzívy a Nadrchal dostal možnost ukázat své brankářské umění. Přesto však ani Nadrchal nemohl zabránit radikální změně skóre. Jihlava se ujala vedení 5-4. Potom se však museli jihlavští urputně bránit. Takhle hlídali Jiříka. Nakonec se brněnským přece jenom podařilo vyrovnat. Boj o mistrovský titul zůstal tedy otevřen.